Ahoj, kamarádi, zdraví vás Péťa z Doktora Klauna online. Dneska jsem si pro vás připravila ukázku výroby se samotvrdnoucí hmoty, z které si můžete vytvořit libovolné tvary, výrobky pro svoji potřebu, to znamená třeba raketky na ty naše planetky, co jsme minule vyráběli, ale i, protože bude zase na konci roku vysvědčení, třeba takovýhle krásný dáreček pro paní učitelku. Jak na to? Potřebujete koupit si buď v kreativních potřebách nebo v papírnictví tuhle tu samotvrdnoucí hmotu. Dělá se v bílém a hnědém provedení, stojí 46 korun, ale vyrobíte z toho opravdu hodně, hodně věcí. Takže samotvrdnoucí hmota, výborný na ní je právě od slova samotvrdnoucí, že nemusíte jí péct jako modury, nemusíte s ním už nic dělat, stačí požadovaný výrobek vyrobit a dá ho na 24 hodin uschnout. Někdy i méně, záleží, jak hodně široký ho děláte, nebo z jaké vrstvy té hmoty. Pak potřebujete prkínko, báleček a nějaké, třeba v tomto případě, kdy budeme dělat teda ty dárečky, tak vykrajovátka si půjčte z kuchyně od maminky nebo od někoho, od tety, od babičky na cukroví. Dále potřebujeme. Můžeme použít razítka, které jsou super na relief. Když nemáme razítka, můžeme nějaké lístečky. Já mám teď k dispozici jenom takovejhle větší, ale určitě jsou lepší, když děláte menší, tak něco menšího. A nebo jsou super třeba staré záclony, které můžete také na to obtisknout. Hned vysvětlím, jak to budeme dělat, ten postup. Tak, já jsem si tady už odřízla kousek té hmoty, ona je taková vláčná, měkká, trochu vlhká, to, aby se z ní dobře pracovalo, modelovalo, aby se nám nelámala. Jednoduše si z ní teďkonc vyválím placku, jako když válíte těsto. Tak, teď přiložím třeba ten lísteček. A ten lísteček tam takhle krásně zaválím. Tak, potom když ho odtrhnu, vidíte, krásně jde v tom vidět. A můžu si teď třeba z toho takhle vyříznout toho andělíčka. A pokud tam chcete vyloženě třeba vyrýt očička, udělat ho jenom v takovém jednoduchém stylu, tak už máte andělíčka s lístečkem. Samozřejmě teď byste udělali tady očko a máte třeba ozdobu na vánoční stromeček. Důležité je to nechat pořádně zaschnout, aby opravdu bylo pevné, a pak teprve můžete začít barvit. Tak, teď si ještě vyrobíme třeba nějaký ten zvoneček, to znamená zase vykrojíme požadovaný tvar, ať je to zvoneček, rybička, jakýkoliv prostě máte vykrajovátka. Takhle a natisknu do něj to razítko, já mám s vločkou, ale můžete použít jakékoliv, pokud máte, nebo právě třeba tu záclonu, a takhle mám krásný zvoneček. Opět můžu udělat dírku špejlí. A hned mám ozdobu buď někam na větvičku, do vázičky, na stromeček, anebo právě budeme vyrábět ty dárečky. Takže takhle máte krásný. No a teď necháme zaschnout. Když nám hmota zaschne, vidíte, že je pevná, tvrdá, prostě i ulomit by dalo docela práci. Neříkám, že to není možný, ale je opravdu pevná, takže vydrží. No tak pak už si vezmeme jenom tempery nebo akrylové barvy. Můžete zkusit i vodovky, ale zase bych to až tolik moc nemáčela. A začnete zvonečky jednotlivě natírat. Tadhle ten natírala moje pětiletá dcera. Vidíte, že krásně vynikl ten relief té vločky. A máme takhle krásný zvonček. Dělala třeba i rybičky, medvídky, kometky. Prostě všechno, co jsme měli doma za vykrajovátka, tak použila. Takže takhle můžete udělat. No a pak záleží, jestli třeba si vezmete čtvrtku. Já mám tady jenom papír, ale představme si, že to je čtvrtka, přehneme si ji jako přáníčko a ty jednotlivé výrobky do ní nejlépe tavnou pistolí vlepíme. Napíšeme věnování a hned máme krásné přáníčko. A nebo pokud má vaše maminka krabičky schované od šperků, tak je super to takhle do toho vlepit a napsat nějaké věnování, třeba vystříhnout srdíčko, napsat věnování
a hned máte dárečky třeba ke konci roku pro paní učitelky. Nebo pro maminky, tety, babičky k narozeninám. Můžete dělat cokoliv, můžete dělat i větší věci, třeba takovéhle srdíčko. Já jsem třeba dělala i knoflíčky. Knoflíček pro štěstí někomu můžete věnovat. Nebo můžete udělat třeba raketky na ty svoje planetky, co jsme dělali minule. Je možný opravdu dělat spousty věcí. Takže hezky tvořte, pracujte, kupte si do zásoby samotvrdnoucí hmotu a já se těším na vaše výrobky. Mějte se hezky a ahoj!